Jedna ruka mi zůstává na stehní, druhá mi rotuje, s nádechem jdeme dozadu. Pokud už mám co nejvíc vyrotováno, ještě se za rukou vytáhnu, páteř mi zůstává opravdu napřímená, a jdeme zpátky na střed, vyměním ruce a rotuju pravou rukou dozadu, s nádechem v maximálním vytočení vytáhnu a vrátím zpátky chyby, které nejčastěji provádíte, nemáte dobře nastavenou nohu, padáte buď na palcovou nebo na malíkovou hranu, nebo vám koleno nedrží stabilitu nad kotníkem, osy stehna a osy nártu jsou také rozdílné, neudříte napřímení páteře, takže neumíte potom rotovat tu páteř v tom maximálním napřímení. Dozadu. Když rotujete, tak nedodržujete ten maximální rozsah pohybu, Zapomínáte do toho pohybu vkládat nádech anebo na konci zapomínáte vytáhnout celé tělo za paží.